Musím, dámy a pánové, říct, že jsem opravdu nečekal to, že tenhle ten mladší bratříček mé oblíbené střílečky s tématikou první světové války jménem Verdun mě opravdu tak moc chytne, že ho budu hrát i ve svém volném čase, což se opravdu tak často nestává. Mimochodem, mé jméno Aspartus a vítám vás všechny u nového partu z hry Tannenberg na tomhletom kanále. A dneska lidi, v tomhle videu se nepodíváme na nic jiného, než samozřejmě na další podfrakce. Určitě víte, že na východní frontě častokrát bojovalo Rakousko-Uhersko, pruská neboli německá armáda a samozřejmě carské vojsko. No ale je tady spoustu podarmád, které bojovaly s nimi, což znamená, že máme tady třeba československé pluky, potom tady máme samo sebou také carské Tatary a spoustu dalších a dalších a dalších jednotek, které v téhle hře jsou. Třeba můžete hrát i za mongolské jednotky, které zde jsou právě dovezené až z Mongolska na východní frontu, nebo samozřejmě na kazachstánské jednotky, nebo samozřejmě uralské jednotky a tak dále a tak dále. Je to opravdu hodně a to znamená, že se dneska podíváme na další pluky a na jejich vybavení. No ale já už to lidi nadále nebudu zdržovat a rovnou se vydáme do hry. Ale počkat, ještě ne! Ještě jsem vám chtěl všem moc poděkovat za vaši podporu u minulých partů. Opravdu si toho moc vážím. Nečekal jsem, že hra Tannenberg získá až takové zhlédnutí. Velice si toho vážím, velice si vážím vaší podpory. A hlavně samozřejmě si vážím téhleté komunity celkově. No, ale to už je lidi všechno, protože samozřejmě nemůžeme tady strávit jmenu miliony a miliony let. A rovnou se vydáme na zamrzlé peklo známé východní fronta. No takže lidi, v tuhle chvíli se konečně nacházíme na zatracené frontě. Jak si můžete všimnout, tak se nacházíme v zákupové válce, což znamená, že na samotné Ukrajině. Ano, Ukrajina je známá tím, že zde byly docela do zákopy, a proto jsem si vybral, aby jsme si aspoň trošičku ukázali nějakou jinou lokaci, právě samotnou Ukrajinu, která je tím známá, že ta fronta byla více zákupová tady, což je docela dost velice elegantní a můžeme si ukázat aspoň i dokonce to, co jsem přenesl i z Verdunu. Máme v tu chvíli samozřejmě opravdu velice moji oblíbenou pušku, která má docela dost opravdu silný damage. Hlavně kvůli tomu, že má sice trošičku větší problém s tím, že na dálku je trošičku méně přesná, co si budem, ale i tak je docela velice dobrá. Hlavně kvůli tomu, že můžete vidět, ona střílí docela silné náboje, já bych to teď za chvilku vystřelil, jenom abych tady mohl zkusit jí trošičku nabíti, abyste viděli, co ta svině střílí. No ale, můžu to nabíjet, bohužel v tuhle chvíli tahle puška má trošičku problém. Tahle puška se nedá nabít, ano, tahle puška je trošičku problematická v tom, že ona nemá zásobník po vzoru Mosinu, novýho, a ani nemá po vzoru spoustu dalších pušek, jako je třeba Kar a nebo ty novější Mausery, a to znamená, že já ji nepřebiju. Já musím vystřelit všechny náboje a pak až vystřelit. Což trošičku dělá docela dost velký problém, ale ne pro... To je můj kamaráde. A! Co mě zasáhlo? To mě zasáhlo můj, ne? Ale není celé. V tu chvíli lidi jsme umřeli, bohužel stalo se, zasáhl mi určitě sniper. No a chtěl jsem to povědět, bohužel tyhle pušky jsou docela dost rádné v tom, že když máte poslední náboj, budete ho muset vystřelit kvůli tomu, že komoru neotevřete, protože by se tam vysypalo všechno. Což znamená, že automaticky docela dost velký problém, ten se dá samozřejmě nějak elegantně vyřešit, ale popravdě se mi to moc nedá vyřešit tu lukyry. Opravdu umíráme docela často, neměl bych tolik vykoukávat. To je takové základní pravidlo první světové války a obecně více realistických her. Nevykoukávejte, je to důležité, nedělá se to a pokud vykouknete, máte opravdu velkou šanci to, že vás někdo trefí do hlavy. Hlavně v téhleté válce častokrát ona neexistovala kamufláž. V téhle době ještě kamufláže nějak moc neprocházely a až třeba ke konci druhé světové války se kamufláže začaly trošičku využívat. Hlavně v divizích SS a Wehrmachtu. No a to je docela dost velká výhoda, co si budeme, kamufláž se hodí. A jediná kamufláž, kdy se to vlastně dalo považovat za kamufláž, byly speciální jednotky. Jenže, za první světové války, speciální jednotky, řekněme se na rovinu, měli jste Dead Corps, což bych jako porovnal jako Dead Corps přímo, ale měli jste armádu Stormtroopers, který jsou docela velice silní a vypadá to, že jsem zabil dalšího. No a ty měli třeba MP18, což je vlastně skoro první machine gun,
tedy kdy byl vytvořený sériově. A můžu na rovinu říct, je to docela dost dobrá zbraň. Battlefieldu jedničce jsem ji miloval. Battlefieldu jedničce to nebyla sračka, tady to je docela sračka. Protože devítky popravdě v první světové válce se nedaly považovat za velice dobrou munici. Popravdě munice v první světové válce byla častokrát to, že jste používali 7,62 ku třeba 51, 308 nebo British Caliber. No a proto častokrát, a ještě vlastně 7,62 ku 54, což je Mosin munice, a hlavně samo sebou také velice známou Mauserovku, to znamená, že 7,62 ku 50, ne, 7,62 to není vlastně, 7,60 to není, je to 7,92 ku 51. Docela dost velký náboj, nedoporučuji dostat tím. No a jakoby moc jako těch nábojů nebylo, takže devítky byly docela jako používané do pistolí, co si budem. Devítka je cool. Ale ono v téhle době bylo v tom problematický, že ono, to jak to byly ty funkční zbraně, tak nedokázali dělat to, že třeba na těch 50 metrů dokázali maximálně tak poškrábat to lidské tělo někdy. A nebyli až tak smrtelný, což je problém. A zase mě zazala Artina, no jasně, peklo východní frontu, co čekáme. No a jak jsem to chtěl dopovědět, tak právě že ta munice nebyla moc dobrá a devítky byly docela dost šity. Ale pořád jste měli devítku, pořád jste mohli kropit, pořád jste mohli dělat velice, velice nádherné příkusy a mohli jste samozřejmě trápit nepřátele. A ty mi tam nelez, ty idiote! Tak přes celka kulometu. Nice! Zabili jsme kulometříka, já jsem ohluchnul. Dobré. Ne, kamarádi, já jsem s vámi, já jsem nestřel s tím kulometem. To byla mílka, to nebyl nikdo z nás, jo? Já vám to říkám na rovinu. Vy bastardí ruský. Takže v tuhle chvíli někde další munici, nebo někoho, kdo by mohl potrefit. No, vypadá to, že jsme ta Artina. Ne, artilerie, prosím, ne, už nikdy víc. Artilerie, prosím, ne, padám odsud. Artina je pro mě peklo. Peklo na zemi, můžete vidět, že to padá, bouchá to, smrdí to, je to problém. Tak, v tuhle chvíli půjdeme dál. Zabijeme nějaké hříčky přírody. Takže, tady máme tady tohleto a jdeme na to. No, tam máme samozřejmě nějaký vojáky, který tam běhají, ale já tam nevidím. Plyn. Ano, je tady plyn. Co znamená trošku problém a zásah. Plyn se ke mně doufám nedostane, což bych docela byl ocenil, protože plyn je svinstvo, co si budeme, první světová válka je peklo. Hlavně v tom plynu. A spoustu válečníků po konci první světové války dělali to, že když padaly, byla bouřka, tak hodněkrát prostě v okna dávali do toho chleba, do těch mezírek, aby se tam nedostal ten plyn a byli už to úplně degradovaný a bylo úplně v prdeli. Takže, co si řekneme, válka není pěkná věc. Válka není pěkná věc, udělá to z vás monstrum. A pokud samozřejmě jste monstrum už normálně a nemáte zábrany, že zabít člověka je pro vás v pohodě, pokud je to nepřítel, tak v pohodě. Ale jako obecně vám říkám na rovinu, válka není prdel. Dneska je to v pohodě v některých oledech, hlavně kvůli tomu, že pokud jde o kombat, samozřejmě ne takovýhle, ale o kombat obecně v reálu dneska, tak máte větší šanci přežít kvůli vestám, což v téhle době vestu vyrobit ano, šlo to vyrábět, jestli mi někdo řekne, že to nešlo. Ano, vesty byly. Byly vesty, dali se vyrobit, měli je Němci, měli je dokonce i Britové, což je zázrak, protože Britové jsou parchanti a nedávali svým vojákům vůbec nic, ale měli samozřejmě Enfield, to se počítá, Enfield je lepší než karka, ale vesty byly, dají se vyrobit a je to docela shitty vesta, pomáhá spíš proti šrapnelům, ale to vám taky docela jako pomůže a proti devítkám je taky docela účinná, což podle mě je docela dost dobré. Míti a hele, schovávaj se do mrtvol. Do prdele! Já bych potřeboval něco, co je rychlejší. Mám tady třeba ve svém skavdu těžký kulomet a nemám, protože mám tady v tu jenom granát, pušku, karabinu. Mám tady gewehr a mám tady karku. OK, to si musím otevřít. Já si dám tady v tu chvíli tohleto a máme tím pádem efektivnější střeleckou zbraň. A vypadá to, že my budeme za pruský pluk a máme tuhle zbraň. Tahle zbraň je do prdele dobrá. Jako fakt do prdele dobrá. A jenom hlavně kvůli tomu, že má dobré mířidla, vidíte krásně, což je opravdu nejlepší věc, když vidíte na vojáka, je to cool a není to docela dost problematický potom strefit něco. Nekoukni vojáčku, ano, no další mrtev, krása, tam je jeden, vidíte to, tam je v tom bukínku. Ano, dostal pěkně, dostal,
blbečku. Tak, a můžeme ji přebíjet. Ano, tahle se dá přebíjet po jednom, krása. Můžeme konečně nabíjet tu nádheru přímo ze zhora. Což je cool, hlavně kvůli tomu, že můžete aspoň nabíjet. Já jsem dostal ráno, já jsem se nevšim idiot, ale abych to dopověděl, vesty byly, dají se vyrobit do dneška. Dělalo se to, že se udělala vesta, do které jste naládovali ocel, anebo jste do toho naládovali něco jiného. To znamená, že dělali se právě že vesty, které byly vytvořený s hlínou, jílem, něčím takovým, něco jako hliněný destičky, už existovaly v té době. Ano, existovaly, a pak ještě z kotonu. A koton verze tu používali třeba mafiáni, což určitě víte, mafiáni, jako Vito Skelet a takhle, co to más a tak dále, tak ty používali právě taky neprostřelný vesty. Jsem zjišťoval, o těch vestách něco si. No a právě, že to vlastně častokrát po první světové válce rozlovalo to, že začaly se nějakým způsobem budovat ty vesty. No ale popravdě se moc nevyužívali, masově ne, dávali se nejlepším jednotkám, a to kvůli tomu, že jsou za prvé problematické, protože v té době se střílela opravdu velice high caliber munice, jako je třeba fakt ta 762. A popravdě dělat do těch vest je něco jako trošku problematického, hlavně kvůli tomu, že vás to nezachrání vždycky. Ale jak říkám sám, i když hraju já Escape from Tarkov, vždycky je lepší mít něco na sobě, nežli nic. Když se podíváte třeba na druhou světovou válku, tak určitě víte, že Američani používali velice rádi 45. Taková ta munice, kterou používá docela dost Colt 1911, používá to samozřejmě Thomas to používá. A je to docela dost silná munice, popravdě 45 je cool, ale není výtečná. Není to dobrá munice na dálku. Je to munice, kterou používají policajti v Americe doteď. FME munici samozřejmě, protože expanzáky jsou zakázané, bohužel, ale bohu dík, ty vole, nechcete dostat expanzním, to si budeme expanzní náboje šit, hlavně i proti lidem. No a to vlastně je munice, která má docela dost velkou výhodu v tom, že je velká, což vám přidává extrémně silnou výhodu proti lidskému organismu a vybavení, jako jsou vesty. Ale problém je v ní jedna věc, ona nedostřelí daleko. Ona má totiž problém v tom, že na víc než 50 metrů někdy měla právě že problém se zaseknout v těle. Ono třeba se stávalo, že když jste bojovali na východní frontě druhé světové války, tak se častokrát u Rusů zjistilo, že Rusové začali střílet 45-kama na jednotky Wehrmachtu, který měli na sobě kabát. No a ten kabát dokázal zastavit 45-ku na víc než 50 metrů. Což znamená, že bylo lepší používat tu karev. Proto samozřejmě to karef je výhodnější, i v reálu dneska, ale jakoby ty to karef, dneska už je ta imunice jiná, jo, dneska se používají trošičku jiný náboje, předtím to byly víc plášťovky, dneska už je trošičku víc průbojná, dneska se mi taky používají jiný kovy a tyhle věci, no ale i tak to je docela peklo, co si budeme jako nějakým způsobem vydržet tu 45-ku. A já jako bych spoustu herčů mám teda 9 než 45 v některých ohledech, ale i 9 má svoje nevýhody, třeba malou tříštivost, malou penetraci a obecně, pokud nepoužíváte PST, což je munice, kterou já nevím, jak se prostě jmenuje v klasickém názvu, jo, to je něco 7.1B, něco takového se to jmenuje, nevím, jak se to jmenuje v češtině, jako by v tom, ale používám PST, protože jsem hráč Tarkovu a vím, že PST se tak jmenujou, a je to vlastně munice devítková, která má šipečky. Kdybyste se podívali třeba do policejní pistole, tyhle náboje tam nenajdete. Popravdě, tyhle náboje jsou problematický v tom, že nemají tu penetraci, ale nemají tu tříštivost, což potřebujete asi u devítek. Když chcete používat devítky, nechcete používat asi pistoli, k tomu byste probili nepřátelskou zbroj. A je, promiň, sorry kamaráde, sorry, já jsem s tím, já jsem se spletl. Oni jak mají, stejně jak rusové ty uniformy, jak se je leknete a spletete si je. No, je zase taky pár bodů, co se dá dělat, no. Takhle tam běžejí rusové. Už tu je pokrápíme. Haha. Vykoukni, kamaráde. Vykoukni. A! Ne, do prdele, proč musí vydechnout ten kreten? Ještě mi tam hoďte smouky. Mi děláte prdel si ze mě, nebo co? Mám pistoli, doufám. Něco jsem viděl. Yes! Mám pistol, revolver. Kurva, yeah. A můžu tady dokonce i volat. Ne, machine gun. Ok, tak to je trošku blbý machine gun, protože já nevidím na nepřátele. Dobře, jsme v tuhle chvíli recon point, co znamená, že máme možnost
získávat recon. A kurva drát, artilérie je zasraná. Nenávidím artilérie v těchto hrách, je to docela dost velké doma, ale získali jsme zpátky. Máme artilérie také, co než můžeme teď také kropit artilérii a to je podle mě dobré. Takže se spojíme na artilérii a budeme to tady bránit do posledního muže. Kurva tož. A můžete vidět, že tady máme borca. Jeden. A tady jsou. Takže v tu chvíli můžeme si sednout ke kulometu a pěkně ty bošany tropy. Tak hele, chopíte. Chlapi, já vím, že tady a to je tak debilně nepoložený kulomet, že tady nemá nic cenu bejt. To je fakt úplně na hovno položený. A German! Ne, Rus, to byl nějaký prusák. Kamaráde, já tě vidím. Pojď. Můžu hodit granát? Jinam granáty. Oh, shit. Ne, kamaráde. Vole, já ji nemůžu trefit. Já nemůžu se trefit, protože mi dochází stamina. A co znamená, že já vlastně nemůžu trefovat nepřítele. Což je trošku problém. A ten problém se nedá tak jednoduše vyřešit tulky, takže já musím tady si seknout. Pěkně klekneme si. A budeme kropit. Tady jsme docela... No do prdele, už jsem je viděl. Ne! Tady měl někdo kulomet. Nenávidím kulometříky. Ale je škoda, že tady není právě ten kulomet, to by bylo docela dobré. Já se podívám na to, jestli tady můžu si ho vyzměnit. Takže já se podívám tady, můžeme se podívat nějaký zbraně, má tady karku. Role. A že jsem zde si granátomenčníky, může se i skvady, může zde vylepšit i skvaty, jo. Change, může tady dokonce i changenout si skvaty. A já bych tady třeba viděl na to, že bych se podíval na nějaký těžký kulomet. Hlavně kvůli tomu, že těžký kulomet je dobrá zbraň. Ale já vím, v téhle ještě části války těžký kulomet nebyl, 1915 ještě moc nejsou, ty příruční. A jsou takhle s tím typem, že to problém, ale máte, tady jsem se dostal do potličky. Bohužel, kurňa drát, ale aspoň to odráží ty plechový, můžete vidět, že kdyby to byly průrazní náboje. Což podívám vlastně vzniklo. První náboje průrazní vznikly vlastně v první světové válce, kvůli tankům. Byly vlastně takový ty obrácený kulky. A byly spíš ohrožením sami o sobě, jako pro hráče, teda pro obyčejného vojáka, takže jako nebyl dobrý nápad je používat. Ale co si budeme, je furt lepší používat něco, než ne nic. Tak v tuhle chvíli mě přátelé neběžej. Nikde nejsou. Vidíte nějakého blblečka? Já nevidím. Ty vole, utíkej, jsou tuď. Kamaráde, utíkej. Utíkej, hodně těch kot veliký. OK, tam ho vidím. Multitondo, pojď. Zastřel ho, ne, po něm. Se musím kropit, kropo. Já mrtvý, jo. Ne. Kropit kulometem. Umřete vy svině ruský! Je další mrtvá. OK, mám tady těžký kulomet. Toto bude peklo, lidi. Zemřete vy svině! Ano. To je krev, vidíte to? To je krve. Tady jsme zabili pár mužů. Mám posledních 17 nebo budu kropit takhle. Já je dostal na jeden náboj! To mě poli prdel, kamaráde. Tamhle, hele. Pojď. To je sniper elite normálně. To mě poser. Já je trefu na tu ránu. Ne, už dáme, potřebuji restock. Ale já jsem pohlubnul a neslyšel jsem vůbec, odkud chodí. Dobře, v tuhle chvíli jsme lidi zabili docela nepřátel dost, ty vole. Tak 5-6 jsme vojáků zastřelili krásně, to bylo masakr. Tohle byl masakr, ale vyhráváme lidi, máme tady vítězství v kapse za chvilku. Tady je taky machine gun. Ano. Těžký tu kulomet. Píš útočná puška těžká. Tak. Dáme jsou. Kamaráde, já tě nemůžu trfit, ale vyhra. Jak by tam ještě hodili granát? OK, tak moje posla teď umřela, bohužel už se nedostaneme. A vypadá to lidi, že tahle bitva byla úspěšná. Jsme v tuhle zvítězili, krása. Samozřejmě jsme nějaký získali killy, získali jsme skvady, bonusy, nějaký match bonusy. A v tuhle chvíli Mr. Zombie vyhrál, my jsme samozřejmě skončili na nějakém místě. M19, OK, mají do Springfielda, OK. Epic Rage score, blablabla, shots fired, effort. OK, ty bylo 8000 kulek, to je docela málo na to, že jsme stíhli, OK. Evečka akurisy, 18%, Mortal, docela dost velký. Skončili jsme na docela špatném místě, ale i tak jsme zvítězili a to se počítá lidi. Můžete mi říct Paz Mills, což je Poland a já bych dal spíš Poland. Takže lidi, dáme si Polsko,
No a já bych to viděl, že tady v tu chvíli ukončíme tohleto video. No a jak jsem lidi říkal, tak v tu chvíli tady tuhletu epizodku ukončíme. Doufám, že se vám video z hry Tannenberg líbilo, pokud ano, nezapomeňte nechat like, podpořit mě sdílením a samozřejmě pokud jsem líbí content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě podívejte. Samozřejmě nezapomeňte se určitě podívat ke mně na Twitch, kde se streamuje. V pondělí by se mělo streamovat, v úterý. No a to znamená, že v tuhle chvíli ještě chci jednu věc a to, že pokud chcete tenhle ten kanál podpořit, můžete i finančně pomocí členství, kde přidáte nějaké korunky, aby tenhle ten kanál mohl fungovat a hlavně samozřejmě dostanete i nějaké výhody. Potom můžete samozřejmě poděkovat pomocí díky, což je vlastně donate v rozumné částce, kterou chcete. No a vlastně vás pak zmíním ve videu vždycky na konci, pokud jste členem i dali jste díky. No a samo sebou také lidi, chci poděkovat všem členům, a to Martinovi Macekovi a Víťovi, opravdu si chlapi moc vážím vaší podpory a vážím si podpory obecně celé komunity, opravdu si toho moc vážím. No a v tuhle chvíli lidi, já jdu natáčet další epizodu, abyste dneska měli další epizodku tady a já měl samozřejmě pokoj od natáčení na jeden den a mohl jsem jen na práci. No a takže zdarec a uvidíme se u dalšího partu bastardi. Tak zdím, čau!